Takže, zdravím, vítám. Právě jsem jen zkoušel přehodit podle vyřidova návodu jeden film do HDčka. Ku podivu se to podařilo, ale nebudu to dávat na YouTube, protože to bude test takový. Takže dík, aspoň vím jak na to. Tak, a ho. Něka bych chtěl jenom ukázat, počka, tady to ne. Přes operu, že tu mám rychlejší. Nebo aspoň do teď jsem měl. Já radši s tím přístupem, nevím, kde jsem předtím byl. Takže. Tohle video slouží k tomu, že hodně... Hodně lidí mi píše, že jako, jestli mám koupený Minecraft nebo ne. A jestli ne, tak kde ho jsem ho stáhl, takže... Je to přes Torrent a thepiratebay.dadowork, jak mi to říkají. No, takže dáme Enter a to napíše na mém. Sakra, se jsem to našbleptal. Minecraft. Jo, ft. Hledat na Pirate. Máme to tu, ale někdo by prostě mohl jako hnedka stáhnout to první, protože to je beta, že jo. A já vřele doporučuju tady ten. Minecraft 1, sice je to stará verze, je to ještě alfa. Je tam launcher, ten IO Cydo, počkat, to ukážu. Když ho zapnu já. No, vidíte, IO Cydo a stačí si na Force Update. A prostě se mi to updateuje, když chci. Tak já se to rovnou nechám updatenout. Jako to je docela rychlý, vždycky mi to běží tak malinko a teďka 100. Ho, 200. Si ze mě děláte prdel. Nic, tak se ještě pokuchejte, mám asi stejnou verzi, protože nějaký update teďka nebyl, myslím. No, nic mi to úplně celý seklo. Já mám dobrý. Mojang specifikation. No, zase mi to seklo, nevidím. Jo, už to vidím. Mám tu furt stejnou verzi, takže jo. Vidíte, takže... tady ne. Tady? Jak jsem říkal. Tady ten... Má to 140, ne, 152 seedů, stáhne se to během chvilinky. Ten 41 mega. Takže... Doporučuji a jestli mi přijde ještě jeden dotaz, kde jsem stáhl, tak neodpovídám. Ne, že by mě to štvalo, ale prostě udělal jsem už video na to, tak se můžete aspoň koukat. Tak jo, toť vše. A teďka jsem se chystal, že udělám další video z Minecraftu. A to, že jsem si tam udělal obří, no obří zrovna ne, je docela menší. Takovou menší zahradu se stromama, mám tam dvě prasata, který tam žijou už 5 dnů a 5 nocí herních. Takže doufám, že nezmizej a čus.